Tak jako každá žena, tak i já řeším svoji pleť a taky přibývající vrásky. A tak bych vám chtěla dneska představit tuhletu novinku, což je Yellow Pro Drink. Cílem Yellow Pro Drinku je zastavit stárnutí pleti nebo zpomalit právě stárnutí pleti zevnitř. A s přibývajícím věkem nám totiž ubývá tvorba kolagenu, a takže pleť se stává nejasnou, ztrácí objem, ztrácí pružnost a taky přibývají vrásky a rýhy. A právě že Yellow Pro Drink obsahuje tři důležité aminokyseliny, které podporují tvorbu kolagenu a tím právě zpomalují proces stárnutí. Tak se pojďme podívat, jak se Yellow Pro Drink užívá. Je to hrozně moc jednoduchý, v podstatě v tomto balení je 30 sáčků, užívání je doporučení 1 až 2 sáčky denně, buď dlouho před jídlem, a nebo potom hned po jídle. No a v podstatě jenom takhle utrhnete strašně jednoduše ten petliček, nalejete do vody, můžete do vody, do čaje nebo do jakékoliv šťávy, můžete i takhle promíchat. No a pak v podstatě vypijete hodně jednoduché užívání, takže na krásnou pleť.